zákon o elektronizaci zdravotnictví. Jak se to vyvíjí celé? Tak zákon o elektronizaci zdravotnictví byl přijat poslaneckou sněmovnou v loňském roce a je to velký úspěch, kterého bylo dosaženo v rámci rezortu zdravotnictví a představuje základní elementární fáze elektronizace zdravotnictví, kde vlastně nedochází ke změně stávajících procesů, ale dochází pouze k jejich elektronizaci. Co to znamená konkrétně? Tak znamená to, že vznikne základní infrastruktura elektronizace zdravotnictví, vzniknou základní centrální služby elektronizace zdravotnictví, zároveň vznikne výměnná síť pro poskytovatele zdravotních služeb a zdravotní pojišťovny a hlavním přínosem bude přínos pro pacienta, kdy vznikne i kmenový registr pacientů na centrální úrovni, stejně tak jako zdravotnických pracovníků a poskytovatelů. Znamená to, že bude identifikován jak pacient a bude mít kontrolu nad svými daty, zatím identifikačními a základními, a zároveň bude k dispozici centrální databáze online údajů o poskytovatelích, zdravotnických pracovnicích a o pacientech. To považujeme za základní přínos tohoto zákona. To vypadá dobře, tak děkuju a hodně zdraví. Děkuju nápodobně, to je nejdůležitější.